Přibližně druhý nebo třetí den hned po příjezdu nás vzali do Walmartu, teda ty, co chtěli jet do Walmartu, abychom si koupili nějaké prostě. A teďka tam jezdíme přibližně každý týden. Jakmile se sejde větší skupina lidí, řeknou si o auto a jedou. A jednou jsem si vzal kameru. Není to moc zajímavé, je to takové větší Tesco, ale chtěl jsem tam mít zdokumentované. Co dát vedle sladkostí? Přece toaleťáky. To je pro lidi nebo pro psy? Každý tady na táboře má jeden den day off, prostě volno. Ty může být v kempu nepracovat, nebo může jet někam na výlet. Takže samozřejmě jezdíme na výlety. První dva týdny jsme, nevím proč, nemohli nikam daleko. Tak jsme jeli do nejbližšího města Hagerstown nakupovat. Skrč vpravo. Jesteš na místu. Cestou zpátky jsme chytli pořádný slivák. Teďka nějaké informace k tomuto kempu. První týden je na kempu jenom personál. Konkrétně studenti se sbíraní z celého světa. Jsme tu rozdělení na kitchen staff, ti připravují jídlo, dining hall staff, ti připravují všechno v jídelně, dishroom staff, umývají nádobí a housekeeping, tam patřím já. My uklízíme záchody a jezdíme s odpadky. A tento první týden jsme jako seznamovací akci měli bowling společně se sesterským kempem. Sesterský kemp je pro holky a já jsem v kempu pro kluky. What are you doing? It doesn't look like Slovakia. Yeah.